Ďakujem vám čisto. Let's go. Počúvajte, ako sa to dá nastaviť oné, v rámci hrdinu, tie ostatné veci, ako napríklad ukončenie a tieto? To, tuto nie, to musíš... To je som menu. Áno, menu musíš. Ja, tak nič. Okay, a no, hento ukončenie, čo mám ja, že mu tam 4 krát vrazím do hlavy. To som si kúpoval, to som si šetril. Lebo ja chcem si dať na samuraja to, že... Ty ho dáš na kolena, ešte mu dáš píšťalku, alebo dáš mu katanu. Dáš mu katanu, on si jebne tú malú katanu do hrudníka a ja mu odjebem hlavu. Ako správny samuraj. Go. Ja, inak možno, že bude ten japonský oný asasín nakoniec. Ah, ty kokot. Mm. No, máme tu Poliaka. Polish Durito. A zase máme toho typka, toho kladivohlavého. No to sú úplne tí samí dudes, to ti zase. Čegano. Ježiš, on nahrá Nobushi, to bude pain. Nee, ja nechci. Poboral to, hovoríš na každú postavu. Ja viem. Ktorej postavi ti ako najviac vieš ľahko poraziť? Áno. Tu prostred. A že tam tu na boku, myslíš, tam červeno svieti. Tam maximálne bota, no. Ako toho typka s ním kladivem, to ani hovno. To je ako pain, to Nobushi, to je taký pain. No možná ten... Bot, hej. No. Jako záleží, jako jakým to půjde, no. No jako tam Nobushi je pain, jako. To, tam ta mě může vykantrovat úplně lehce, tam mě bude píchat i svým kopím, bude furt. Kukos, ale tieto začiatočné scénky sú tak cool a pritom tí minioni sú úplne hovná. No však práve, to som sa to říkal, ale to ľudia sa sebe dělají, že sú sú neco. Jedem a. Jedem C. Jo. Jedem senior. Tak já do také náčka. A když si vymeš, tak my sme tak v dvě hlavy větší. No. O kurva, mám tu dvoch. Nebo ja tam běžím. No my jsem tu. You captured zone C. Ty jsi taky, ty víš, že mě můžu zabít, co ty svině, tak jdeš po mně, Santě. Hej, potřebuji pomoct na Bčku. Tam tu. Jo, kde? Tak dělej, ale. Já mám low. Já jsem popkom zvezil. Maximálne to bolo neférové, že som teraz spravil. Zabol som svoj nemesis, yeah. Potrebujem sa healnout, nechúďte si... Nechod na Cčko, G. Á, už nie. Tak nechod na Cčko. Na Cčko som ani nešiel, bo. Dvaja idú sem. Jo, ja to vidím, Marcho. Na Bčko si môžeš healnout. Poď. Ty vole, on sem beží ďalší. Skúsi mi vypnúť nejakú staminu. Ne, ja som spadl dolu. Ale nechci, já jsem tady kam úplně jistý. Já jsem mrkej, dělám mi ten. Kamo, co to je s tou, co jsem ze stranou sakerou vzal? Co robíte? Ako sa ono robí to, že kopneš někoho, alebo toto? Kolečkem. Okej, lebo mohol som dvoch skopnúť z mosta, len som nevedel, ktorým to robím. Já bych je skopnul taky, no. Já jsem to zkusil, ale ono to nějak jako, že nevyšlo. Hele, hoši na Bčku jsou všichni. Bere máčko. No já vím, já jsem to s tebou taky, jenže já skapu, vole, protože to mě mlátí a ve dvou kokotí, vole. No, aj do mne. Čtyři náhodou, tak ho možná vyvíjí, ale... Jo, aha, čtyři, dobře, já se... No, jasně. Adam, to stihněm, Marko, bylo zbytečné. To byl gangbang. Jak si mi? Jdem tam. Máme všetky 3 pointy. Nemáme ani... Hovorím, že máme všetky 3 pointy.
Ja, my sme mali všetky tri len, no. Bob, žen, cačko, poď, zrasíme ho. Ty mu rozbiješ hlavu a ja ho pod... ...opíšam do zadku. Ja ti dám baseballku, ty hejzle! Bum, hlava a hlava pryč. Pepča Mengele. No, ale sa tam umíral. Jo, ja to vidím, no, nemohol, už umřel. Mám do buši. Au, ty žide, au. Ty kriple jeden z vypíčenej. Boha lidi, čo tam robíte? Kamo, ja neviem, ale ja sa snažím blokovať. Ej, ja som tu jediný, čo chlastám. Drž piču. Daj sa sám, ja už vás tam taký, jo. Áno, čo píš? Vydrž, idem za tebou. No, ja ruma. Ja a ja? Au, ne! Hitni ho, nebo bych ok, dobrý. Kokot dvaja, traja. No, jasný, gangbang, no, asi kávo. Tak Marfy tam s ním běhají. Marfo. Toto video absolutně nebude dostupné pro děti. Ne, no. Aha, dobře, tak já jsem taky dostal gangbang místo Marfy. Jakože těžký gangbang, boží tam se přijde. Já si myslím, to je další dávku tohle. Daj si to. Dej mi taky. No, zabírám C, látky. Bobr, potřebuji taky další dávku. Dej mi něco. Budej vám C, látky. Ale prečo som tu sám na štyroch? Nebo ja som dole. Lebo si asi nepovedal. Nejdu tam. Promiň, Maro, nejdu tam. Ja tam idem. Sám na 4. Nebuď blbej, Marfy, nebuď blbej. Sám na 4. Sú tam všetci štyria sú tam. Ja však zabírám Bčko. Jo, vlastne vojsko Bčko by to našiel. Jako sami do Ačka je vražda. Vidíš, idú sa na mňa. Idem tam. Som tu. No to sa ti povie, keď už mám minimál života. Co to má tam za stranu? Ja už som dole. Já len rezvi. Co ten jejich rytíř má za... Ne, to je takový skurvy syn, vole, tady ten pičo z vlastu sekirku. Božte nám jít někdo pomoct, prosím? Já jsem tu hry. Jdem tam. Já jsem dostal popravu, takže... Já ti nepomožu. Mám ho. Dobrý, já ještě ten další. Vyjám tě. Zverej. Mám ho. Thanks, man. Bylo se Cčko zabírá kokot. Ja idem na Ačko. Ja bola Cčko. Kokot, zase traja na mňa. Ja mám KO. Hrajú to dobře, no Cčko. Bože. Zase to Cčko niekto. Ja tu mám dva kokoty. Ja bych rád. Musíme ísť spolu, lebo takto sme roztrusení. No ja neudelám ni hovno. Vydrž, idem. Skúsim ťa revivnúť. Revivnem ťa. Ja už popravil, pretože do mňa mlátili výbuch. Mitran, vydrž, idem. Jest, šéf. No, to je vydrž, to sa ti povie. Mácha, ty kokot. Na cečku sú dve psi teplovšie. Zavko, prosím ťa, čo mňa. Slabé to je. Ja som len chcel spraviť niečo konkrétne a kvôli tomu som skapal. Ďakujem, pekne. Dožil sa. Ale znova na to vyjebaný Cčko. Vydržiť. Á, tu je kokot! Choď pomoť Markovi. Ja bych rád. Kokot dva, ja som trojok tu mám. Pozor. Tak, dobre. Dobre. Choď, ja ťa dvihnem. Ja, dík. Dobro, už mi poslal jedničku. Som ťa uspinkal. Choď sa, Hilmo. Idu, Cčko. Já jdu na Ačko, se healnou všichni. Za Cčko, ty vole, teď jsem tam byl. A dostávám posil, dobrý. Bobš, teraz jsme, máš na Ačku jedného. No, na Ačku jsou traja. Berem Cčko. Běžím na Ačko. Mám C. Ty vole. Ne! Máro, jak to, že on mě popravíš, jak jsem měl plný život, jak to, že mám nula? Máro. Jako, jak mě může popravit, když já jsem měl plný život, ty zase. Dobrý, tady jsou další. Dobrý, Marfy, pomůžu ti.
Pojď, zvládíme ho, jsme dva. Ne, on zdrá. Ty kokos. Já si beru, doplním život. Můžete jich zabít, prosím. Musím doplnit život. Jo, tak já jsem dostal předdržku. Jednu. Daj mu box. No, na jako já mám gangbang, kurva! Já jsem to fixoval. No, musíme to dohnat, protože my máme teď breaking zas. Potřebujeme si doplnit život, nebo zomrem. A čo je ten duch? Čo to je? Já to zaberu, KCčko, tak to nemáme. Dobrý. Zvládáš, Mára? Zatěl, hej. Kokot, mám to dvoch! Dobrý. Pojďte rychle na Ačko, dělej. Rychle, stavuj to na Ačko. Nebude stahovat na Ačko, já jdem bičku. Ale mali byste... Ne, on mě schodí. Dobrý, on se mrknul. Mají breaking, pojďme jich zabít. Já se snažím, že tady mám tady toho koko tam vole. Mám jednoho. Odjdeme. Nemám život. Je dobrý, počkat než ne, jako mě umře. Mám malo životu na tom Cčku, pičus. Na Cčku je koko, co z 10 života má, jo. Jen čas, vyzdvihnout. Strahy. A zase tam za strany jdu. Máro. Potřebujem pomoc, lebo ten kokot, idem Cčko zabrať. Já mu tady ten pičo se ufapuje, no, protože... Já tam běžím do toho. Pod naspäť, já to... Potřebujem pomoc s tou nabuší. Ta nabuší, potřebujem s tou pomoc. Sorry, nemohl jsem máš ještě záda. Ty vole. Pozor, uhni nož! Pojde, já se healuju, takže mi to nejde. Nemůže se healovat. A už jsem dole. Dobre, prejvali jsme. Ne, keby si mi neuhol, tak ne. Už by byl mrtvý. Nevadí, pěkná hra. Daj ho, Bobš, zbí ho. Pěkně, dej mu. Daj mu, ještě, pojď. Ještě, pojď. Yes. Nemám. Bola, toto bolo tak smutné. I hlavne, keby sa nám podarí zabiť hen toho Vardena. Ja sa kamo fakt snažil toho rytíře si mít, ale ono proste... Ja chápem.